Daniel Orlita prohrál v prvním kole s Jiřím Vachtlem 6-4, 3-6, 4-6. Jak jste viděl dnešní utkání? Tak jako viděl jsem to tak, že pokud se dají na třetí set nové míče, já mu vemu dvakrát servis, jedu 3-0 a potom tam začnu házet forehand do půlky sítě, teda v lepším případě, když to nepadalo do země. Podávám servis jako fakt 100 km rychlostí, tak jako nevím, fakt nevím, jako chci hrát to. Já tomu jako nemám co říct, protože tohle je úplná tragédie. Tohle, kdokoliv by tohle viděl, nebo by se na to podíval, by se mi prostě vysmál. Vy jste v tom třetím setu střídal dobré údery s horšími. Čím si to vysvětlujete? Tak trefil jsem, no, tak něco jsem trefil, ale bylo to většinou tak, že jsem trefil že jsem udělal tři chyby a že jsem trefil jeden třeba winner. A tak pokud trefím jako jeden úder a z toho tři jako netrefím, tak to dopadlo tak, jak to dopadlo. Vlastně měl jste tady extrémně rychlý povrch, je to podání velkou výhodou. Vy taky jste docela dobře servíroval, ale jiné údery vás moc nedržely v tom závěru. Tak servíroval jsem dobře a tak hlavně jsem taky dobře returnoval, tak jsem mu začal vzít dvakrát servis ve třetím setu. Vedu 3-0, jdu na servis a já to prostě odchodím. Jako nedokážu si tohle vysvětlit, protože tohle jako, to se jako nevídá moc často, no, že by jako s novýma míčema jsem si potom ještě třikrát prohrál servis za ten set, tak prostě já nevím, čím to je. Jako tohle. Přitom jste ze začátku jste hrál docela dobrý tenis. Myslíte si, že to byl jenom krátkodobý výpadek? No to mohl být krátkodobý výpadek, ale pokud prostě mě stál celý set, tak to nebylo úplně dobrý. No. Přijedete sem i příští týden? Ne, nejedu, mám už jiné plány. Jaké máte plány? Tak ležím se podívat na univerzity do Ameriky a myslím, že už tady nechci hrát teď.